Nazdar lídry na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky Below Zero. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak nevíte, jak jsme se tady odstli a co tady děláme, takže běžte to dohnat ještě předtím a odkaz na ně máte tady nahoře na obrazovce. No každopádně, máme docela žízeň tady ve hře, takže ještě jsme si udělali tu velkou filtrovanou vodu. A výborně. Já teď jenom koukám, proč tady máme tohle. A dobrý, a to by mělo být v pohodě. Tak, jinak, máme tady velryby, takže hnedka takhle na začátek dnešního dílu pojďme se tady hezky přivítat s velrybákem. A oskinovat si ho samozřejmě, a takže to uděláme asi napřed. Velryba zářivá, ok. Já akorát doufám, že mě tady nic nesežere, když tady budu plavat s tímhle velrybákem. Tak, hej velrybáku, pojď. Halo, halo bany. Čekat, na voko. Pojď sem. Pojď sem, neboj se. No jo. Nazdar. Nazdar, bobane. Ty máš ale krásný voče. No jo, krása, krása. Jožiš. What? What? Já jedu. Já jedu. Ty brďo. Tady máme něco extra ultra šikovného. Hej, já na tom jedu. Já reálně na něm stojím. Čekat, přidržet. Jo, a takhle na něm můžeme jezdit. Vyloženě. OK, nevím, jestli pořád ještě tady je ten... Jo, bacha, nenabourej. A mě neschoď. A nevím, jestli je tady buk, ve kterém nám neubývá kyslík, ubývá. Naštěstí už je to opravený. Tak jo. Teda naštěstí pro vývojáře, na neštěstí pro nás. Tak, každopádně, pojďme se pustit. A pojďme se pustit do toho, co nás dneska čeká. Což je tohle. Já se jenom podívám, protože tady byl nějaký tunel. Tak případně můžeme mrknout dovnitř. Jestli se tady něco skrývá. Netuším, jestli tohle je. Tohle nám asi nic neudělá. Ale pojďme se podívat. Tady jsou tyhle krápníky. A tady můžeme vylézt nahoru na povrch. No tak paráda, a tohle bych se nerad dotýkal, protože jinak zmrznem. Tak, pojďme nahoru. Jinak děkuju za ohlasy pořád ještě na tuhle sérii. Je vidět, že ti z vás, kdo na to koukají, tak to mají v oblibě, takže za to jsem velice rád. No a ono tu umí lézt po vodě. Aha, to je zajímavé. To je zajímavé. No ale každopádně pojďme se pustit do průzkumu tady. Mně je tady trošku zima. A nepomáhá ani když běžíme. Ale... Joj. Ani v jeskyni. Ani v jeskyni to nepřejde. Ojojoj. Tak. Dangerously cold. Curved spires stretch to the sky. OK. Dobře. Takže Alan nám tady teďko sdělil, kde můžeme najít jeho důležitou součást jeho těla, nebo respektive jeho nového těla, které pro něj připravíme. A vypadá to, že to bude na těch zamrzlých planinách, takže... Takže OK, no každopádně já jsem tady žuchnul někam do vody, protože jsem totálně mrznul. A ještě předtím, než umrzneme úplně, co to bylo, sebracích, okay. A tak bych se tam ale rád vrátil, protože tam bylo něco zajímavého. A vypadalo to, že se tam dá jít dolů do té jeskyně, akorát si nejsem úplně jistý, jak moc to stihnem. Protože, jaha, to je možná tohle, to možná, že se dalo jít sem. No uvidíme, zkusíme to. Tady si můžeme ještě trošku zaplavat, aby nám nebyla taková zima. A... Je to děsivější s tím umrznutím, jak vám tam ubývá ta teplota. Ale OK, to je asi... Jo, to je asi ono. Tudy můžeme jít takhle sem. Vrátit se zpátky, kudy jsme přišli předtím. Blíží se nebezpečné počasí. No tak to ale, Mařenko, to jste mě nepostěšila, to slečno, Mařenko. No nic, já si tady vlezu do vody. A myslím, že bychom se mohli vypravit ještě tady nahoru. Protože tam něco bylo. Akorát s tím počasím to teda není úplně ideální teďko. Ale zkusíme, uvidíme. Ale nevím ještě kudy tam.
Možná tudy. Tak, dobře. Tady jsem nahoře totiž viděl nějaký... něco. Támhle to zeleně svítí, takže to bude asi ono. Já tady ale prdlajs vidím. Ale... to vypadá jako nějaký satelit. OK, artefakt architektu. Tak, máme to skenovaný a je to satelit. Je to satelit, OK. Dobrý vidět, že jsem měl pravdu. Vytvořen nový plánek iontová baterie. A nice. Je, takže my jsme měli iontový krychle, ale byl nám k ničemu, protože, hej, jsem pod vodou, protože jsme z nich nemohli nic udělat a teď už můžeme, takže máme konečně přístup k bateriím, takže teoreticky z toho, co máme teď u sebe z těch iontových krychlí, tak můžeme udělat potom články tady pro Járu Zimmermana a případně pro Prone, což je cool, to je velice cool. Já předpokládám, nebo nevím, nejsem si úplně jistý, jestli tam nahoře nebylo ještě něco. Můžeme se tam... ještě jednou podívat, ale nevím, jestli to k něčemu bude. Zkusíme to tentokrát takhle z druhé strany, teďko je trošku líp vidět. A uvidíme, jestli tam něco nalezneme. Ale byl bych nerad, kdybychom tady něco opominuli, takže pro jistotu se tady ještě podíváme. A pak nás čeká ještě průzkum tady všech těchhle těch končin a tak dále. A ježišmarja, tady je to nějaký strmý. Nějaký jakože ultra strmý. To ani nevím, jestli vyjdeme. Tady je ten satelit, OK. A tady to teda vypadá, že to je všechno. OK. Náhodou, čirou náhodou, jo, to bolí. Není něco tady? Není. OK, tak jo, tak já se jdu vrátit zpátky. A uvidím se s váma u Járy Zimmermana. Tak jo, vážení přátelé, jsme tady. Nastoupíme do Seatrucku. A někdo nám volá. Dobře. How do humans cope with the loss of memories? Like forgetting someone's birthday? I don't know, it just happens. No, important memories. When you die, some quantity of knowledge is lost forever to the next generation. Isn't that... I'm warning you, if you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of a leviathan. Is that sarcasm? I am still having trouble differentiating. How inefficient. Efficiency aside, does the loss of knowledge not create complications? Well, it can be sad. On a personal level, losing someone can be traumatic. But it's harder to process the idea of generational knowledge. Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're losing moment by moment. But we do have written and oral histories. History is interpreted. And memories are not perfect. This is true, but it's what we have. We try to learn from history, some of us more than others. Memory is complex. Maybe it's not ideal, but it's what we have. What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own? You make your own memories and interpretations. You have to experience life as an autonomous being. Discover yourself. That idea is foreign to me. I hope as we continue to discover these artifacts, my connection will get stronger. OK, vážení přátelé, tak tady byla taková zajímavá povídačka o paměti a různý pohledy zase na to. Tyhle ty konverzace mezi Robin a Alanem jsou poměrně docela dost zajímavý. Já si tady naberu jenom nějaký takovýhle jídlo, aby jsme se mohli případně trošičku najíst. A dodává to poměrně docela dost vody, což je super. Takže to nám pomůže a na to jídlo případně můžeme fiknout nějakou rybu, páč máme vyhřívaný nůž, takže to je super. No ale pojďme se teda vypravit ještě na nějakou výpravu tady. Tady je, pokud se nepletu, i tady je ta jeskyně, ve kterých jsme byli, aspoň myslím, můžeme se tam podívat, v nejhorším vyplaveme na druhé straně. Jo, tady jsme byli. Takže tohle je ten ledovec a já se teď vypravím tímhle směrem, což by mělo být, tady by měl být náš kurník, je to tady. Takže je to jakoby směrem odsud k těm leknínům. No a do jaký hloubky se jsme schopní ponořit? Je otázka. A jestli nás tady něco nesežere, je otázka druhá a obě jsou docela důležitý. Joj, tyjo, tady plavání s těma velrybama. Tady se mi poměrně líbí, vážní přátelé.
Jinak tamhle něco svítí, ale počkat. To je jako docela zajímavý útvar tady. Ale vypadá to, jako by to něco svítilo, i když teďko to vypadá, že to byly jenom nějaký odlesky. Ale pojďme to přeci jenom prozkoumat, protože čistě teoreticky by tady něco být mohlo. To tady je takovýhle vyhlodaný. Tady máme nějakou kru další. Okej. Tak to bylo asi jenom rozhlodaný a děravý. No, každopádně pojďme se ponořit trošičku níže, pane kníže. Já tady vůbec nic nevidím, jako vůbec totálně nevím, netuším. A pomalu a jistě se noříme do hlubin. 140 metrů, 150 metrů, zkusíme potkat dno, nevidím nic. Taky hrozně zvláštní, a když se takhle zastavím, tak je najednou ticho. A jsme uprostřed oceánu. Tady by se teda jako nelíbilo. Každopádně, pojďme teda dolů. A zkusíme, tady už to vypadá, že se blížíme ke dnu. Jo, ok. Tak tady jsme na dně. Paráda, a to je 303 metrů. My naštěstí máme teda možnost se ponořit ještě mnohem hlouběji, díky tomu upgradeu, co jsme udělali. Ale... Jakože... Co tady je, co tady najdem? Teda opravdu netuším. Je to tady takový pustý, takový planý. Ale to je nejspíš záměr tohle z toho biomu. Ale pojďme se teda zkusit ponořit ještě trošičku níž. Tady takhle. Směrem. Já doufám, že se nedostanu někam do vojdu. Co se to děje? Jo? Ok. Tohle to mi nedělej, prosím. Takovýhle otočky, piruety. A tady opravdu vyloženě nic není. Ok. Já si pořád jakože v mysli myslím, že jsem kde jsem. Ale začínám se bát, že nejsem tam, kde si myslím, že jsem. A to, že se to takhle točí, mi moc nepomáhá. Co to bylo? Ne. Co seš? Vošklivej. Voj. Jde pryč. Nech mě bejt. Já nemám elektriku. Ježišmarja, foj. Dobře. Mizíme tady odsaď, vážní přátelé, tohle byl naštěstí jenom chelicerát, ale tyhle textury tady v tomhle tom se mi moc nelíbí, říkám si, jestli se neřídíme do vojdu, takže tam bych tady teda jakože nerad, jo, ale dobrý, setkání s chelicerátem teda proběhlo úspěšně, no a já se pokusím někam takhle doplavat, tady fakt jako opravdu nic není. Já si myslím, že ta důležitá část tohle z toho místa je nahoře nad hladinou, tam jsou ty kry a tak dále, ale prozkoumám to tady ještě dole a když něco najdu zajímavého, tak se s váma uvidím, případně až na něco narazím. Taky vážní přátelé, vymotali jsme se tam z tamtoho nehostinného biomu, tady už jsme v trochu hostinnějším a jsou tu i suroviny, je tady bohužel i chelicerát, kterýho bych teda... Jo, to je tady, tady jsme byli totiž před chviličkou, nebo v předchozím díle, a tady byl ten artefakt architektů. Nice. Dobře, to je dobrý vědět, ale je tady ten chelicerát, který jsme minule potkali při tom prozkoumávání. Dobře. Tak já asi tady nebudu prozkoumávat úplně na vlastní pěst, ale mohli bychom se vydat směrem tady. Tady máme další artefakt a tamhle máme další, ale ten bude asi... Jo, počkat, to je skrýš těla. To bude určitě hodně hluboko, takže tam si myslím, že se dneska určitě nevydáme. Ale mohli bychom prozkoumat tady tuhle oblast, protože tady se dostáváme do téhle oblasti těch leknínů. A to je vlastně oblast, do které jsem se dostat chtěl. Jinak tady je ta hypnotická ryba. Čus. Tebe se nebojím. Tak a tady se nám to dostává někam do hlubin, takže tady bych to případně rád prozkoumal. Je to teda 500 metrů od nás, což si nejsem úplně jistý, jestli budeme schopný se tam takhle ponořit. Ale uvidíme, zkusíme to tady prozkoumat. A tady jsou i docela zajímavé jeskyně. Já si teda nejsem jistý, jestli jsme přímo v těch jeskyních. Znalci předchozích sérií asi pochopí, ale... Ale uvidíme, tohle to teda seknout nejde, ale tuhle tu kytku rozhodně neznám. Je to tady takový zajímavý. Tady to je měď? Niklová ruda. Ale niklovou rudu my potřebujeme. Tu my potřebujeme, to je velice dobře, že jsem ji našel. Já jsem si myslel, že to je měď, tohle totiž. Ale nikl potřebujeme, takže já na ní budu dávat pozor tady.
A případně, když ještě nějakou uvidím, tak ji můžeme pobrat, protože ta nám potom pomůže v tom dalším upgradeu. Není tady náhodou ještě někde nějaká? Dobře, pojďme pokračovat v průzkumu téhle jeskyně. Třeba tohle je tady, velice zajímavé. Tady to oplývá životem, tady jsou dokonce ty opice. Aha. Jo, takhle, takže ono se to vytrhlo a vyzdvihlo se nad terén, takže tady vznikly tyhle jeskyně v té puklině jakoby vzniklýho prostoru. To je docela zajímavý, to je zajímavý opodstatní a odůvodní. Sebrat plot tykadlovky. Nazdar, díky. Díky, pane. Vy jste mi vysvětlovali v komentářích, že oni, když máte v hlavě už Alana, tak vám nosí ty věci. A do té doby, že vám věci kradou. Takže přítomnost prekurzora ve vaší hlavě, tak změní ty opice na to, že vám přináší věci. A ještě jste mi říkali, a to nevím, jestli je pravda, ale můžeme to otestovat, že to, co máte připnutý, tak vám na to nosí suroviny. Takže já, když bych chtěl... Počkej, čau, nazdar, ty jsi ale hodná opička, čauky, děkuji za zlato, tak, no, to je hodná opice, tohleto, počkat, já si tam zkusím připnout něco, co má, nebo co se vyrábí z nějakých pokročilejších materiálů, kvantová skřínka, jontová krychla, ok, je tady něco, co se, ježišmarja, normálně přichází o hlas, co se vyrábí z... Tohle to bychom mohli. Jakože teoreticky to bychom mohli. A nebo si tady zkusíme dát tohle to. A tady niklová rudá kyanit. To se v podstatě tady... Děkuji za další zlato, opičko. Co teda podstatně roztomilejší, než co si je pamatuju. Ale... Uvidíme. Vylepšení zrychlení. Tohle to potřebujeme, vážím přátelé. A obecně upgradey těch toho C-tracku. Tyjo, tady se mi líbí, tady je to pěkné, takové překypující životem. Ok, já se jdu vrátit každopádně sem, aby jsme se nadechnuli. A máme v inventáři plot tykadlovky. Ok, ten si potom teoreticky, pokud to půjde, budeme moct zasadit doma do záhonku, takže to by bylo cool. To by bylo velice cool. No a pojďme to tady prozkoumat, tady jsou nějaký ty kytky. Díky kterým se můžete nadechnout. Zkusíme oskenovat ještě tyhle ty kytky, jestli jdou. Useknout, jestli jdou. Nejdou. Dobře, tak no. Dobře. No a pojďme teda dále na průzkum. Já si popravdě úplně nejsem jistý, kde se nacházíme teďko. Ale plus minus, tady tak jako, že poznávám tenhle ten terén. Nutno teda dodat, že když jsem tady byl naposledy, tak... Jo, tohle to je ta vošklivá, to mě chytne. Když jsem tady byl naposledy v tomhle okolí, tak to tady vypadalo naprosto jinak a nebylo to tady takhle překypující tím životem. Takže pro mě je to tady úplně novinka. A užívám si to. Akorát, dobře. Akorát teda bacha na tam tu kytku. Zkusíme se ponořit trošku níž. Já jsem se bál, že se tady napojíme na tu... With this artifact, I am again able to trace the imprint of my people. They survived for a time, but then their presence becomes faint. Dobře. Alan znovu něco vytrasoval. A já už si nejsem úplně jistý, co z toho. Ale pojďme teda vylézt. A zkusíme tohle z toho oskenovat. Tohle to vypadá jako nějaký kádě. Analyzér mořského života. Tento kontejner mohl být použit k vytvoření malých mikrobiomů pro vodní floru a faunu. Design označuje následující pravděpodobný vzor použití. Chytá a uchovává malou faunu. Shromažďuje údaje o tom, jak různé organismy reagují na léčbu a různé vlivy prostředí. A používá více kontejnerů k paralelnímu spuštění více experimentů. Jasný, takže to je takový experimentátor tady tohleto. A OK. Dobře. A já si teda nejsem jistý, jestli tohle jsme měli označený od Alana. Ale jestli jo, tak se trošičku vzdálíme. A měli bychom si ten marker odznačit, jestli tady nějaký byl. Ale vypadá to, že ne.
Aspoň myslím. Tak, dobře. Takže to jsme našli nějaký další tady prekurzorský poklad. Ale co tady je? To je jako všechno, co tady jako máme najít? Jako je to možný, samozřejmě. Ale tak pojďme trošku dál. Uvidíme, jestli nám tady vyhopsne nějaký ten... Ukazatel tady asi jako úplně... Úplně není. Skryštěla je tamhle, ale to není ono. No tak asi jsme to našli jenom tak? To je zajímavý. To je zajímavý. Musím se poplácat po zádech, jak jsme šikovní, vážení přátelé. Taky vás plácám po zádech, nebojte se. Dobře, tak jo, tak pojďme pokračovat tady v průzkumu téhle z té jeskyně, protože jak jsem říkal, tak tady občas můžeme najít nikl. Tohle to, je, to jsou zajímavé houby. Up. Okay. Jinak někde tady určitě by měly být takový ty houby, co se nasvítí. Na to se taky těším, ale ty budou podle mě až na pláních. Ale ten nikl by se nám případně hodil, protože kdybych našel ještě aspoň jeden nikl, tak můžeme udělat ten upgrade na to potápění. Takže já se tady tak jako jenom jako porozhlédnu. Kdyby náhodou tady něco bylo, což tohle to není, ale tohle to taky ne, bohužel. Tak, dolů plav, prosím. Tak bych to mohl pobrat, což by bylo skvělý. Ale prozatím pojďme tady dělat průzkum. Tady jsme podle mě možná už byli. Tady byly ty opice, tady dole... Nevím co, máme tady ale rubín, to se hodí, a tamhle je nějaký světlo. K tomuhle se ještě vrátím, ten rubín si každopádně vezmu. Ten se mi líbí a ten se mi hodí. A pokud se nepletu, tak máme víceméně plný inventář. No, všechno se nám hodí. Všechno se nám tady z toho hodí. Takže nebudu nic vyhazovat, ale ty světla, kam oni vedou? Zkusíme je následovat jedním či druhým směrem. A tady popravdě... Jo, tady je další. Tak jo, kde je další světlo? Kde pak je světlo? Kuk na něj. Tak, ale tady žádný další světlo teda nevidím. Tady máme... tady máme nějaký upgrade. Něco? Fragment? Modul termálního reaktoru pro exosuit. Wow. Nice, velice nice. Tohle se nám mimochodem taky hodí. Tyhle ty průzkumy těchhle těch jeskyň budou pro nás důležitý, protože tady jsou právě takovýhle fragmenty těch upgradeů a tak dále, co se nám bude hodit do budoucna, takže tohle je taky velice fajn. Tady máme další nějaký hnízdo, který teda nevím, jestli v sobě ještě něco má. Vypadá to, že ne. Tak je možný, že tady už jsme byli. Je to velice možné. Tak, dobře. Každopádně, já to tady asi nebudu úplně vás tady s tím zdržovat. Zkusím pronásledovat tyhle ty světla, protože ty by nás někam mohly dovést. A až něco najdu, tak se s váma uvidím. No tak to jo, tak to jo. From what? I don't even know who you are. Marguerite Maida's the name. You're on my turf. Great. Can I come in and warm up? What part of go away do you not understand, Altera? I'm not with Altera. OK, našli jsme Maidu, vážení přátelé. Konečně víme oficiálně její jméno, takže ji tak můžu říkat. No a... Jo, našli jsme tady tu její základnu, což je paráda. Já jsem následoval ty světla teda. Cestou jsem nenašel žádný fragmenty, ale podívejte na to, jaký tady má bejvák. To je krása, a tady si pokud se nepletu, možná i můžeme oskenovat to prosklený... Ty prosklený vršky těch místností. A tady dolů se potom dostaneme do těch dalších částí. Nice, tak jo, můžeme tady zaparkovat mimochodem? Ne, ale je tady zaparkovaný ten její speciální upravený pron. Toho si mimochodem taky oskenuju. Byl by skvělý, kdyby jsme si ho mohli vyrobit, ale... Margeritin pron. Tak. Tento standardní pron vzadu 3 byl ručně změněn jako jeho majitelem a vyměnil jednu pracovní paži za čelist mladého klepítkatce. Jo, Chelicerata. Nice, nice. Vzhledem k řadě dostupných špičkových modifikací pron, produkovaných Alterou, tato přizpůsobení se zdají být spíše stylistickou než funkční volbou. Nicméně, šikovný pilot by však jistě mohl efektivně použít ostré čelisti v obranných situacích.
Vlastní oblek také patrně dlouhodobě zaznamenal časté používání, soudě podle přirůstání vilejšů a trvalé poškozených částí exoskeletu. Závěr, majitel nechce, abyste se tu motali. Jo. To jsme poznali z toho pronsuitu? Já bych řekl, že jsme to poznali z toho, že nám Majda řekla, ať jdeme pryč. Tak, každopádně, pojďme se tady porozhlednout. Jsme u ní doma, na návštěvě. Kam nás nepozvala a když jsme se ptali, jestli můžeme přijít, tak řekla, ať jdeme pryč. Takže tak, každopádně pojďme na návštěvu. A mimochodem, nelekněte se. Tutru. I told you to stay off my land. You trained that thing? Next time I let him tear you to ribbons, Altera. I'm not with Altera. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths. Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base. If you're not Altera, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Altera's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work. Okay. Tak jo. Takže tady proběhlo setkání, již druhé, s Majdou. No a ona nás nasměrovala, to je zajímavé, to se předtím nestalo, ale ona nám teďko řekla, aby jsme, že tady máme nějaké vybavení, co nedala dohromady, a aby jsme vypnuli sledovací věž. OK. Jinak tohle to vypadá jako Sea Glider, nebo Moon Fox, nebo jak se tomu říkalo. Tady máme PDAčko, záznam Margaret Maidy. Šo. Dobře. Tady se asi dozvíme, jak se sem dostala. Tak daleko na moři plavání zpět na zem nebylo možné. Zemřela bych vyčerpáním dlouho předtím, než bych se dostala na břeh. Jediné, co jsem mohla udělat, bylo přežít dost dlouho na to, aby mě to někde vyplavilo. Cítila jsem proud a najednou z vody ke mně vystupovaly obrovské čelisti. Trvalo hodiny, než mrtvola rozparovače vyplula na povrch. Tohle to podle mě navazuje na to, že Marguerite toho Reaper Leviathana zabila a nejspíš to vypadá, že na něm doplavala sem. Zajímavé. Pomocí nože jsem vyšplhala na její bok a nahoře se usadila. Myslela jsem, že bude plout alespoň pár dní, dost na to, abych chytila dech. Nebo se potopí dřív, než umřu žízní. Měla jsem nůž, opravátor a 3 litry vody. Při nejmenším nezemřu vyčerpání. Tihle rozparovači jsou prakticky samý sval, ale mají i nějaký tuk. Dokázala jsem se zahřát a napít se vody. Což je nice. Neměla jsem toho moc, avšak měla jsem ten opravátor, takže jsem měla jiskru. Zapálení prvního ohně trvalo týden. Vím víc o hořlavosti tuku rozparovačů, než bych kdy chtěla. Okay. Mohla jsem oheň rozdělat jen občas, ale jak hořel, mohla jsem udit maso, která jsem vyřezala ze žebra zvířete. Ty brďo, to je docela hustopřísný příběh, jak přežít tady. Mě by pořád zajímalo, jak porazila toho Reaper Leviathana, ale budiš. Já jsem to teda dělal nožem, anebo pronem, ale okej. Okay. Tak, vylepšení obrany sítraku, což potřebujeme, to je přesně to, co jsem potřeboval oproti těm leviatanům chuligánům, co nás pořád chytají. Takže teď, když nás chytnou, tak jenom si tady cvakneme elektriku a bude to OK. No a tady máme nějakýho Františka. Čau. Máš dárek? Máš nějaký jméno? Chuligáne? Sněžný stalker. Jo, tohle je obecně. Závěr, vyhnou se. Jo, ty jsme totiž ještě nepotkali, tady máme, tak nemáme, nějakou cedulku, tabulku. Já bych si teda popravdě rád vzal, ale netuším. Modul testovacího režimu... Co? Sněžný stalker je medvědovitá evoluční odnož vodního stalkera, pocházejícího z teplejší vodní oblasti.
který ho známe. Sněžní stalkři jsou ve svých biomech typicky vrcholnými predátory. Působí ve smečkách a jsou to především pozemští tvorové, ale dovolí stoupí za účelem lovu nebo obrany území. Pozoruhodné fyzické vlastnosti, silná srdce, zdutý vláken, která vylučuje tenkou vrstvu oleje, pomáhá udržovat stalkra v arktickém podnebí v teple. To je důležitá informace tohle s to mimochodem, protože z té srsti, tak si budeme moct udělat vylepšený oblek pro sebe, který odolává teplu. Upravené hřbetní ploutve napomáhají při lovu ve vodě, azurová bioluminiscence na jazyku a ocasu pomáhá smečce zůstat pohromadě během zimních bouří. To naprosto chápu. Závěr vyhnout se, pokud je nutné vstoupit do jejich území, bylo prokázáno, že zdroje jasného světla a nepředvídatelné zvuky odrazují od útoků. Ohou, a tohle to třeba nevím. Takže zdroje jasného světla a nepředvídatelné zvuky odrazují od útoků. Což znamená, že když na nás tady... Čou... Čau, bobánku. Jo, on nás nepustí za ní. Aha, to je zajímavý detail, protože my jsme tam normálně mohli projít. Ale když na nás někdo zautočí, tak u sebe je dobrý mít baterku a zablikat na ně. OK, a Snow Fox. Výborně. Konstrukční plány Snow Fox, 1/3. Takže budeme muset ještě najít nějaký další, ale... Dobrý začátek. Tak, OK, a dostaneme se za ní teda. Bobánku, pustíš nás? Nepustí nás. Nepustí nás bobánek za Majdou. Majdo! Prosím! OK, takže to vypadá, že my budeme muset znefunkčnit tu věž a pak se sem vrátit a bychom si mohli s Majdou promluvit. Dobrý, tak jo, tak tohle to naprosto beru. A... Ty bláho, hustý. Data stanice. Přibyl nám tady mimochodem nějaký poslední známá pozice tady. To jsme vlastně našli. A to nás vždycky dovede zpátky k Majdě. A já teď nevím, jestli se jednalo o tu delta stanicovou vysílačku. Teda tu, ten stožár. A nebo něco jiného. No nevadí. Každopádně, pojďme zkusit ještě oskenovat... Prosklenej strop. Je to tady. Na to bych málem zapomněl. Takže tak. No a... Tam se asi jinudy nedostaneme. Za Majdou. Dobře. Takže plán je teďko jasný. Našli jsme Majdu. A než si s ní budeme moc promluvit více. A než nám prozradí více o naší sestře. Tak budeme muset... pro ní udělat prácičku. Což znamená, že já se asi teď vypravím na delta stanici a zkusili bychom zjistit, jak se dá ta věž vypnout a jestli je to opravdu ona. Protože jestli ne, tak ji budeme muset najít někde jinde. Nebezpečí hladovění. Dobře. Aby co, nemáte tady něco k jídlu? Počkat, jak se odsud dostaneme? Já si myslím, že... Možná budeme muset tudy a směrem nahoru. Dobrá, tohle to bude vyloženě ještě zajímavý. A ještě se sem samozřejmě vrátíme, protože tudy je potom průchod do nižších částí tohoto biomu. Ale minimálně průzkum tady toho nás ještě čeká. To bychom mohli dát třeba někdy zase na streamu, anebo... Někdy jindy. Tady máme možná větší velkokapacitní láhev. OK. Yes, 1/3. Čauky, co pak máš, zlato? Děkuju, ale... Nemáme... Jak se koukat, jo? Nechceš to? Ježišmarja, já mám tyhle opičky najednou hrozně rád. Předtím jsem je nenáviděl, ale teď je mám rád. Teď na nás koukají tak jako hezky. Mimochodem, vstup do téhle jezky je poznáte podle tohohle toho. Což naznačuje, že Margarita tady... Jo, taky tohohle. Tady do toho leze tím prónem. Takže to je jenom takový triček, pokud byste nevěděli. Nevím, jestli to jde oskenovat, asi ne. A tady máme ještě to. Jo, chobotňák. Dobře, tak si nebudu úplně povídat bez Járy Cimrmana. No a tady máme potom ty mega lekniny, takhle strouchní vělí, to je úplně taky krásný. No a na průzkum tohohle z toho, tyhle z té oblasti se vydáme asi někdy příště. Dneska bychom se mohli vypravit k té věži, ale...
Můžeme se jenom podívat k tomuhle tomu většímu pahorku, co tady je. Jo, proto ono to bylo vyrvaný ze země. Protože tady na tom rostou tyhle stílekniny, které to táhnou nahoru, chápu. To je dobrý, to je hezky vymyšlený. No a jinak, jakoby celkově, tady máme ten vchod. Já, pokud se nepletu, tak tady byla ještě jakože oblast, ve které se vyloženě vytrhnul nějaký kus země z toho. Poslejš, jsi otravnej. tady máme ještě nějaký fragment něčeho. Což... Tyjo, co to je? Rybářský modul. Jo, to je rybářský modul. Jo, chápu, tady v tom můžete potom přivážet ty ryby. A zároveň je to umí chytat. To je taky velice šikovná věcička. Máme zase jeden ze tří fragmentů. Tady se nám to napojuje na tyhle ty... Tenhle ten biom fialových průduchů. A tady máme tenhle ten vrak lodí. Takže jako teoreticky víme kudy, víme kam. A tady na tenhle ten průzkum taky potom se ještě vrhnem, až budeme mít tu velkokapacitní láhev. Ale pojďme se teda teďko přesunout k té stanici Delta, jestli přežijeme. A já si teď nejsem jistý, a počkat, ale tohle je vlastně jiný. To není ten, co byl tamhle u Delty, protože Delta je odsud poměrně ještě daleko. Nebo aspoň myslím, že tohle by mohl být jináčí fragment, ale možná se pletu. Možná, že tenhle ten už jsme prozkoumali. Jo, asi možná jo. Já si myslím, že tenhle ten jsme teda prozkoumali, protože je v tomhle tom biomu, ale že jsou tady ještě nějaký další. A tohle je teda ta Mercury, pamatuju si to dobře, ta loď, takže tak. No, každopádně, data stanice už se blíží, to ani nemusím stříhat, to už jsme tady jakože kousek a tím pádem teda víme, kudy se tam dostat, i když já to tak nějak jakože vím, tak či tak. Tamhle vzadu je možné vidět ještě kurník a já bych se měl něčeho najíst, vážení přátelé, jakože urgentně. Takže, jak to uděláme, já bych musel něco vyhodit z inventáře a potom čutnout tady rybičku. Tak, jak to uděláme? Co já tady vyhodím? Mám u sebe nějaký titán? Mám. Šuš, jdeš pryč. Tak. A ryba. Rybo, kde jsi? Rybo, udělej mi labůžo. Já tady umírám hlady. Nemám u sebe, dobře, nutriční tyčinka, ok, může bejt. A... Urychleně se přesuneme k nám. Nebo teoreticky do kurníku nemusíme. Já tam stejně potom budu chtít, ale můžeme se zachránit tady na Delta stanici, protože tady jsou ty hadovky, nebo jak se tomu říká. Takže pojďme se jenom rychle najíst, napít. Oni doplňují i docela dost vody. Takže pojďme na to, doufám, že tudy vylezu. No, samozřejmě, že ne. Ach jo. Tak to vezmeme tudy. A tady v těch jeskyních bejvají, takže to bychom měli být schopný přežít, naštěstí, snad. Akorát mi teda mrzí, že jsme vyplejtovali tu nutriční tyčinku, ta je vždycky velice fajnová. Ořech, oříšek, ježišmarja. Počkat, ale já budu muset teda najít tu jinou rostlinu, tady jsou teda ořechy, ale nevím, jestli vejš. No každopádně, když už jsme tady, tak to asi zjistíme. Tenhle ten satelit si myslím, že bude ono, to co máme najít. A prosím, tady jsou jen ořechy. Já ořechy nechci, ty nedoplňuju moc vody. Jak to uděláme? No dobře. Tak já se jdu vrátit zpátky domů. Doufám, že to stihnu, než umřeme na žízeň. A pak se s váma uvidím asi. Vážení přátelé, já jsem to risknul a tady byla zavřená čestka a je tady dezinfikovaná voda. Ohohoho, jsme zachráněni. Tak tohle to bylo docela... Já jsem si začínal říkat, jestli to jako stihnu k nám domů. Nakonec samozřejmě, jo, tady si můžeme dát ještě kafíčko. nuže dobrá. Já mám sice plný inventář, ale když už jsme tady, tak naštěstí teďko ještě úplně nemusím. A pojďme se podívat nahoru k tomu satelitu, protože by bylo zbytečné se sem potom vracet a tak dále. Tady se můžeme trošku ohřát u kytičky a tak dále, což je taky cool. A pojďme sem. Tyjo, vypadá to úplně diametrálně jinak, než si to pamatuju, tady ten satelit. A jde se k němu, předpokládám, tudy. Se tam dostaneme někudy. Možná, snad.
Doufám, uvidíme. Tak, děkuji, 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 děkuji za ohřev, děkuji, děkuji, děkuji. Tak tady... Tady jsme ještě nebyli? Ne, byli jsme tady určitě. Detektor minerálů jsme už taky našli. A titánium jsem teda nepotřeboval, ale budíš. No ale hlavně. Hlavně, vážení přátelé, pojďme nahoru. Už tam skoro budem. Stanice Delta. A jsme tady u toho satelitu. Tak, očekávám nějaký myšlenky, prozření a tak dále. PDAčko, nejde se brát, OK. A kudy tam vlezem? Já si říkám, jestli jsme tam v téhle sérii už byli, protože tenhle ten okruh si mega nepamatuju. Nebo by ho museli přidat v novém updateu. Satelitní průzkum aktivní. Aha, dobře. Tak se pojďme podívat, co je tady. Port modulu testovacího režimu. Jo, takhle. Aha. Návod k obsluze. Chápu. A my ho nejspíš potřebujeme tady vložit do toho, aby se to deaktivoval. Nevím, jestli to dává úplně smysl, ale budíš. Ten port jsme totiž oskenovali. Já se jdu schovat. Protože začínáme mrznout. Schováme se tady do... Parkour! No nic. Schováme se do té základny. A já se podívám do našich plánků, jestli můžeme vyrobit ten port modulu. A pokud by to bylo možné, tak bychom to tam potom prohodili. A... Dobrý den. A přestalo by to fungovat. Tady jsme mimochodem už byli, že jo? To všechno máme, jo, jasný, v pohodě. Tak, tady už nám není zima, takže pohoda a plány, co je tady nového? Co tady máte novýho, vážení přátelé? Polyanilin, kyselina chlorovodíková. Jo, ta se dělá ze sasanky bavlněné. A to je to, co jsme našli? Tykadlovka. Sasanka bavlněná, to nevím, kde je, co? Aha. No tak to budeme muset najít. Každopádně se mi líbí, že do toho zapojuju ještě pěstování těch kytek. To mi tady na Subnautice bylo zírou trošku chybělo. No a polyanilin, jasně, to budeme potřebovat tohleto. Tak, jinak už můžeme potom udělat ještě tu hydraulickou kapalinu na ten most. Tam bychom se potom taky mohli vypravit. Ale pojďme teda vymyslet, co jsme to tady odemkli, jestli jsme to odemkli. Vylepšení obrany si určitě uděláme, to se já si to tady takhle připnu. Tohleto si tady, to mám taky připnutý, jedničku tady můžeme odepnout, to už nepotřebujeme. A... recyklátor. Ziontový, krychle a titanový ingotu. Recykluje předměty na jejich základní suroviny. Jo, to je rozevíráč. No to je dobrý. To se podle mě inspirovali v modech, protože tam se dalo rozebírat. To je cool. No ale vypadá to, že tady ten plánek nemáme, aspoň ho tu nevidím. Takže to v tom případě nevím, jak uděláme. A doufám, že jsi si to neměl vzít tamto. Kvantová skřínka. No, ten port... Modul testovací... tady to je. Dobře, už jsme to našli. Super. Tak já už jsem se bál. Ale budeme potřebovat jednotku paralel... Co? Jednotku paralelního zpracování? Olovo, ty tam na mě jen rád. Jo, to je cool, jo, ale kde vezmeme jednotku paralelního zpracování? Já bych teda jakože možná měl jednotku, možná bych měl jednotku zpracování, ale jednotku paralelního zpracování, to je prostě sci-fi. Dokud máme teda ještě nějakou žízeň, tak se tady jenom pro jistotu podívám, jestli se neválí někde tady poblíž. Kdyby náhodou, jednotka paralelního zpracování. Tyhle tři slova mě budou strašit v noci dneska. A tady nic. Šplhat. Vidíme toho úplně hodně. Já si tady posvítím tímhle s tím. Tak, a port modulu testovacího režimu. Já si nejsem jistý, možná, že máme plný inventář na to, aby jsme to mohli vzít. Tak pojďme něco vyhodit. Port modulu testovacího režimu. Co? Tady není nic prostě.
No tak to jsem zdo, jelen vážím přátelé, kde mám vzít? Ach jo. No nic. To nejspíš budeme muset ještě najít. Takže pojďme se teďko vypravit zpátky do naší základny, do našeho kurníku. Přeci jenom přišli jsme ještě z předchozího dílu z docela zajímavé výpravy. Podařilo se nám najít spoustu věcí. Ježišmarja, už dneska natáčím, ale hrozně dlouho. Takže tady pro dnešek už to asi bude všechno. Ale víme, co dělat do příště. Zprostředkujeme nebo využijeme věci, co jsme tak jako našli, sebrali a tak dále na našich cestách. Uděláme si nějaký věci z toho, co jsme získali. No a když tak mi poraďte, kde mám získat tu jednotku paralelního zpracování. OK. Nějaká výpočetní jednotka. Dobře, tak jo. Každopádně, já si tady s váma pro dnešek asi rozloučím. Já jsem původně chtěl ještě dorazit domů, ale to už si necháme na příště, protože jak říkám, natáčím už fakt jako hrozně mega dlouho, tak ať tenhle ten díl zase není úplně hodinovej, i když spoustě z vás by to nejspíš nevadilo, ale tak. Takže já si tady s váma pro dnešek rozloučím a přesunu se do kurníku a tam budeme pokračovat v příští epizodě, takže na to se můžete těšit. Prozatím se mějte a budu se na vás těšit u dalšího dílu tady ze Subnautiky zase za týden a čau.